A to je jako všechno. No? bordel. Takže já s tím jako moc práce nemám a nemusím se na to koukat na celý, tím pádem to nevidím. Jaj. Hm? Ani nekontroluješ, co jsi tam řekl prostě by nebo ne. přeřeky nebo... já neříkám nic blbě. <laughs> Za <Zavším> se <si> stojím. <laughs> tak jo, tak to, tak to je dobře. Uh, poslední článek, fotočlánek, řekl bych, protože Anit není fotografka u vás. Mm -hmm. Jmenuje se Anit. Teďka jsem úplně dojbil jméno, ne? Ne, jo, no, Jo, a nebo Dádu. Jak ji, ne, ani jedno. Jak říká Petra? Gita, Gira. Rita. Rita. Ona je Dagmarita, takže je to Dáda i Rita. Jo, takhle, takže no. Rita. Takže, Ale není fotografka, není, není, není videomaker. Není. Takže ty jsi poslední fotočlánek, fotovideočlánek Mockup Spaceu. Přesně tak, já jsem ten malíček na konci. Vidíš? to je Kuba, ne? <laughs> to je pravda. <laughs> Ne. To je už na to toho nejde, malička, já už jsem postupoval poprost dál. OK, takže Mikuláš. Mikuláš. Mikuláš, takže Mikuláš. Přemění, nevím. Bílek. Bílek. To bych, stejně bych si to pak googlil, až budu dělat titul. Je to jako. To je docela jednoduchý mě vygooglit, protože lidí s takovýmhle jménem moc není v Republice. Už se zgooglil? No jasně. A co je o tobě všude? Musel, musel jsem si googlit. Já mám vždycky skvělou přípravu, víš. Já, já, je to naprosto jasný. Ale musel jsem se googlit, protože jsem si zařizoval SEO na stránky, že jo, tak jsem musel zjistit, jestli tyhle, když aspoň vygooglíš moje jméno, jestli ti vyskočím a vyskočím, takže <laughs> googlil jsem se, no. A co ti vyskočí, je? Jsou moje BJJ. stránky. BJJ. A, a BJJ, brazilský jiu no. Hezky, pěkně. Je to důvod, proč znáš Šopora, nebo? Přesně tak. Přes BJJ. Nezna, Neznám ho jako, osobně, jako ale tako. vím o něm. Vím o něm a ona, jak jsem ti říkal, než jsme začali nahrávat, tak uh, ta komunita je jako relativně malá, do, takže my se známe tak nějak jako minimálně od skoro mm -hmm. všichni a to souvisí s tím, že právě pro tu komunitu děláme podcast s kamarádem, díky kterému jsem se vlastně trochu dostal jako k natáčení videí. Moje rešerše, jo. Už jsi byl na někde na podcastu, já mám vlastní. OK, <laughs> ukáž. <laughs> No, takže mám vlastní podcast, <laughs> jmenuje se BJJ Geek Out a jako Link dáme člověku, do popisku. Běžnému člověku to fakt nic neřekne, jo. takže jestli neděláte judicu, tak pro vás to jako vůbec mm -hmm. není. Ale pro, ty na, pro, ty, pro, tu naši komunitu jako je to fajn a s tím kámošem je to taková jako jedna z mála možností, kdy se vůbec sejdeme a můžeme si, můžem si, povídat. No. Takže... Já mám něco podobného s Janeou, no? my tady je u toho Xka, mokapového. <laughs> děláme live streamy každou středu, mm -hmm. takže když se zdržíš do 9 tak, nebo do 8, tak uh, se tady potkáte. A to je taky jediný den, kdy my se vidíme. Mm -hmm. Je to tak, <laughs> no, prostě. tak se to prostě jako děje, no, když jsi už dospělej. Kolik je? 26. Ještě nejde 30. Ale už teďka to chápe, že prostě ten čas je nejdražá, nejdražší komunita, je komunita tak. kterou, kterou Pro, máš. Prodáváme svůj čas všichni. Jo? Jo. Kdo neprodává svůj čas? Hmm, ale máš to schovaný za, za, za tím produktem výsledním, hmm, který máš ten stejně jako naceněný podle času, takže... Stejně do toho musíš ten čas V podstatě, dát. V podstatě vlastně to ano. Šo. Je to tak. E, dobře, jak dlouho děláš ten podcast? Ten podcast děláme přes rok teďka. My jsme začali v karanténě. Aha. A ani nevím, my jsme už přestali řešit, ty kolikátý to jsou díly. Jo. A tím, že to děláme fakt Vždyť na punk, Úplně v pohodě. Na punk a, a nepravidelně, mm -hmm. tak ani, ani vlastně netuším, který máme dílení, kdy jsme přesně začali. Jako našli bychom to asi na YouTube podle, podle videa. Mě se mega líbí ten váš způsob fungování v celém mokapu. Prostě nějak to děláme, já nevím, kolika te dělá, já nevím, prostě takhle mi to baví, takhle to prostě dělám a takhle to kurva funguje. Jo? A to je krásný. Ale jako... Já to mám hodně podobný teda. Akorát já si ty díly číslu, takže vím, který. V některých oblastech to tak je. Zvláštní kreativit, kreativit, mm -hmm. takhle o, co se týče jako vedení firmy, jako mokapu, tak už Peťan s Giurem o toho trochu odpouštějí, protože. Mm -hmm to úplně nejde, zvlášť s nějakýma těma jako plánama, který teoreticky máme a snažíme se jako splnit, tak už to musíš trošku řídit jako firmu, no. ale jako většina, jako třeba nejlepší fotky se nám vždycky povedly tak, že jsme je udělali skoro jako omylem, mm -hmm. že tak jako nasvicuješ, hraješ si s tím světlem, to my děláme často a najednou přijdeš na něco, co je, jak my rádi říkáme, úplně piči. Jasně. A začneš to tak dělat. To vás naučil dury, ne? Ano. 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 Třeba ty, um, ty profilové fotky, jak jsme měli takový ty barevní všichni, mm -hmm. co máme i na stránkách. Ty Star Wars Ty Star Wars, tak to taky vzniklo pe To bylo, my jsme chtěli prostě udělat nějaký černobílý portréty a začali jsme se tam hrát s barvama a zjistili jsme, že to mm -hmm. fakt je dobrý, a... já jsem viděl, jak jste nasvítili to logo. Kilama. Přesně Krásný. tak. jsme tam prostě. To je chení. na prasáka. Ale vypadá to hezky, no, zepředu. Jo, ale i z boku, hele, on to jako dává ten takový šmerc, že tam něco se děje zatím. Jo, jo. Že prostě máš tendenci se podívat a what? Jo, tak je plán to trochu upravit, že jo, ale... Já bych to nechal tak. <laughs> <Na> <laughs> tady, to je, to je, to super. Je to součást brandu. Dobře, my ještě se vrátíme pak k mockupu. Uh -huh. Já se snažím dodržovat občas nějakou línii chronologičnost. Jak ses dostal poprvé k foťáku, když jsi držel poprvé foťák nebo foťák. kameru? Jakože po... na, na, na manuál. Jo, tak to vím dost přesně, to je tři roky zpátky. Uh -huh. To je, když ještě s bývalou přítelkyní jsme bydleli v jednom malém jako kumbálku, ještě s dvou uh -huh. spolubydlícíma a ona si přála foťák k Vánocům a Uh, to byl nějaký Olympus to snad byl nějaký ten EPZ takový mm -hmm. ten holčičí jak tam má ty, jo, jo. takový ty bílý jo, klasicky. ale mělo to <laughs> prostě, vyměn... bílej. <laughs> prostě bílej, ale mělo to výměný objektiv, jo aspoň něco okay. a tam jsem si jako, mě to vždycky tak nějak jako okrajové zajímalo ale v životě jsem mm -hmm. nic nefotil. a co se dělal netečil. v té době v té době jsem, jsem studoval a dělal jsem to bídžej no takže jo. jsem učil jsem cvičil jsem trénoval jsem a studoval jsem policejní akademii policejní akademii Normálně v Americe. Ne, to má, to má je tady. <laughs> jak vypadá to... <laughs> to, jak v Americe? Bohužel, já mám normálně, já mám jako právní vzdělání, já mám bakaláře z trestního, správního práva a psychologie. Mm -hmm. Takže to jsem studoval. No a to jsem poprvé držel ten foták v ruce, zkoušel jsem se tam nastavovat ty věci. Já jsem viděl pár měšťáků, co jako rádo by fotografu po městě, víš, jako no, já jsem no, jak fotit jas... s... <laughs> ty <tý> zaparkované auta. <laughs> no, composition to má úplně na hovno. Já jsem vždycky ale... myslel, že z fotě výžek. tak tak kokota koko se ještě parkovat neviděl. A oni pak posílají pokuty. Posílají, no. to takový hobby svoje. No a teďka jezdí dokonce pár profiků, jakože že mají na střeše ty objektivy. Jo, jo. To už je hodně, to musel hodně investovat. Víš, že to, jo, to, to je, jo. To je gír. Dobře, takže vlastně poprvé si držel foťák jako uh, vystudovaný fízl. No, v podstatě. Máš na to slovo fízl? mi to. Chlupatý je ještě lepší. Chlupatý. Protože já nejsem chlupatý skoro vůbec, jo. Takže, takže fýzl. Takže fízl. Nechlupatý. No, Boholený to... fízo. Boh fízo. Chvilku, chvilku běželo v Mokapu, takový, jako že mi budou říkat, že jsem chlupatý bez chlupu. No, ne... To je teď... moc dlouhý. Je to hrozně dlouhý. Tak mi teď říkají opak žloutku. <laughs> A... A nebo prostě třeba jenom hejty. Hejty. <laughs> <laughs> Petěnový říkáš, mistře Jodo. Ano, to je můj mistr Joda. A ty si Judo Padavan. To... Nemyslím si, že tolik zná Star Wars, aby mi tak říkal, ale v mém mý... hmm, to, to no. mysli mi tak říká. <laughs> A mají ten hlas? Ty být můj padavan? Občas jo. Občas, má tu vejšku. Má no, proto mě to tak napadlo, víš, jako vejšku a... On to má hrozně rád, když se vtipkuje o jeho vejšce, takže to je v pohodě. Čau, Peťo. On, on se na to určitě podívá. Určitě jo. A jenom na tuhle část, ta svině. A teď, teď, to vypne. Až přesně, až ho budu chválit, tak... Ale koukej dál, protože to bude ještě horší. <laughs> <laughs> OK, takže máš poprvé foťák. Ano co jsi fotil jako první? Sebe. Sebe, Já Udělal jsem si selfiečko. <laughs> jako fakt, někde tu fotku i mám, plně, samozřejmě jsem to pak zkusil upravit, takže úplně přepal všeho, že no jasně. totálně, to musí být, nebo první. Ale hrozně I první jídlo připálíš, takže ano, ano, ale hrozně se mi to líbilo, jak to vypadalo, že? No jasně. Prostě struktura úplně na maximum, clarity, prostě na bomby to pořádně. A, a pak jsem fotil dál jako hrozně, a pak se to postupem času jako zlepšilo. No. A jak to fungovalo, že jako jsi řekl přítelkyni nebo viděl jsi na, na nočním stolku, Hle, ten dárek jako se moc nelíbí, nepoužívá ho, tak ho budu používat já, nebo? No, byli jsme na pár, jako, na pár výletech, kde mm -hmm. jsem to prostě zkoušel, on to umělo i natáčet, takže jsem si zkusil něco natočit, se mi... Nebyl to dárek pro ní teda? No, ale? původně byl, no, ale tak ona to nepoužívala tolik. Tak... To je bývala bývalá přítelkyně Bývalá, no. Jo. Tak vlastně proto si skončila bývala, no? <laughs> Nebavilo tě fotit. <laughs> no. Teď vlastně moje současná přítelka mě fotí s náma, takže jako ne za fotákem, ale jako motorka, mm -hmm. takže asi to má něco do sebe. No. Ale <laughs> já jsem si taky říkal, že po rozchodu si chci někoho prostě co aspoň trošku očumejchá kolem tohoto řemesla. Mm -hmm. Ani hovno. <laughs> ale já jsem to chytal, Nevyšlo. já jsem to chytal úplně nejlíp, že ona se mnou trénuje, my jsme se potkali na tréninku. Ona byla moje studentka, to je základní pravidlo, nepíchat studentky, ale počkal jsem skoro až na konec, takže se to úplně nepočítá. A, a ještě k tomu fotí, takže jako my většinu času trávíme spolu a je to super. No. A v podstatě můžeš říct, říct, že jste zažili víc spolu než běžný pár. No to rozhodně. Hlavně jsme to úplně otočili, že jo. Džoužicu, myslím. Džoužicu, ano. Jsme to otočili tak, že když jsem vysvětloval nějakou techniku, tak jsem jí seděl koulema na xichtu, což většinou bývá až později, že jo. Ale... Většinou až po prvním rande, no? Ano, přesně. Před a kynem. ještě, a to je kuriozita, dřív jsem vlastně znal jejího tátu Neší, mu jsem seděl koulema na xichtu. <laughs> a on se pak zeptal, jestli může přivést dceru, a já myslím, že to je nějaká čtrnáctka, že jo. No. A tak jsem říkal, jo, jasně, v pohodě přiveď, a pak to bylo v Hajzlu. To bylo moje na první pohled, jo. Nebo no, na první bylo. šuk? Ne, na první pohled. <laughs> Ale my jsme, v, to je takový celý kuriozní, my jsme by oba byli zadaný v tu chvíli a pak jsme nějak nebyli zadaný ve stejnou chvíli. A... Náhoda. No, osud, no, vesmír. Sila vesmíru, no, si vesmír. to jako přitáh. Jo, mělo to tak být, no. Tak. No, je to tak, je to tak, tak, to, tak toto normálně funguje. Ale tak nemusíme to říkat nahlas, Peťan, jury funguje úplně stejně. Přesně. Já v podstatě taky. To vůbec nevím, jak jsme se k tomu dostali. Jako. Jo, už vím. To je úplně jedno, protože my, když se vůbec dostaneme k fotce, budeme rádi. Ano. No, ale, ale já, už, já si dělám vždycky mentální poznámky, abych se vrátil. To mě naučil ten podcast, o kterém se nevěděl. Tak, <laughs> tak, mentální poznámky, jak jsi to dělá teda? No prostě si pamatuješ, že jsi chtěl něco říct a pak si třeba spomeneš jedno. <laughs> třeba, no dobře, u mě by to fungovalo blbě jako. No, třeba Nyní, si... Výhoda mentální poznámek je v tom, že když je zapomeneš, tak je to ne, jako vůbec netrápí, že jo? <laughs> Nejistého toho bordel. Já teďka ze současnou přislkni uh, vnímám, protože tam mi to řekne jenom do ksichtu. Ty jsi mě neposlouchal. Víš co? každá mm -hmm. předtím to vždycky přehlížila, brala to jako fakt, že chlap prostě neposlouchá. Mm -hmm. A teďka to dostal jako hned na talíři. Takže má teďka nomáje se všímám a pozoruju na sobě už pár týdnů, kolik věcí já prostě fakt vypustím. <laughs> je a to, to, je, hrozný. To jako dělá, že se zamyslíš a prostě vypneš, jo? neposloucháš. Je, ona řekne něco. Já se zamyslím nad tím, jako třeba, jak to slovo si třeba píše, nebo překládá, nebo jaký mm -hmm. další význam, prostě úplně jako můj vesmír, mm -hmm. jenomže ona pokračuje v té debatě, jasně. já vyřeším to s, to s tím slovem, pak jdu zpátky ona, tak co, a já, co, co. <laughs> a děláš jako, že víš, anebo vždycky jenom přiznáš, že fakt nevíš? Ale z začátku jsem mu jakože přiznával, mm -hmm. že nevím, uh, pak mi to přestalo bavit, <laughs> tak prostě, jo, jasně, jasně. Jo, no, tak to je šílený, no. No, vlastně. Prostě. <laughs> Já to nedělám tohle, já poslouchám. Já taky poslouchám. To se řekne co jiného před ale, ale já slyším, že <laughs> Jo, tak slyšíš nějaké ty ruchy. A to jsou věci, víš, To co... je ten bílej šum, jak ti pomáhá <clears throat> se soustředit, že? No, no, no. Mm. A to jsou ty věci, které, na kterých... Ta na to nekouká. <laughs> to jsou věci, vlastně, na kterých nezáleží, víš? Jako mm -hmm. Ta debata od toho, co ona řekne, už se dál nerozvíjí. Je to jako nějaké jakože inside věci, které občas se můžeš někdy k tomu vrátit, někdy jako většinou ne. Mm -hmm a vlastně o nic nejde. Blbý je, jako, když na konci toho máš otázku, jako že test. Vře slyší, že se zvedne ten hlas, jo? což je indikace otázky. Jo, jo, jo. <hlepřed> pak pak začneme no, jako akorobá. vnímat, tu uh -huh. otázku vnímám pak. Jestli. Jo. to <hlepřed> je <hlepřed> chlaba žena, to je úplně jako... Teď, čím, čím, jsem starší, tím víc jsem takový typický prostě chlap. A než bych chtěl. A kolik je? 30. Hej vole. To, ne, ne, <hlepřed> Synku, to přijde. <hlepřed> Já už teď mám pocit, že jako za čtyři roky se mrtvej, protože už nevydržím. Jako. Za Fyzicky. No. V posteli. Ne, no taky. taky. <laughs> tak přítelka je o pět let mladší, tak to je. O pět. Mezi náma je osm. Nahoru? O na dolu. Mm -hmm. Většinou. <laughs> osm let, ale tam to jako fakt cítím. No. Uh, jak, jak celý člověk je úplně u Když se po celém dnu natáčení, focení, editu, mm -hmm. přijdeš domů v 8, v 9 a já už vám představu prostě, ne televizi, já nezapínám televizi, nerad, Ta, ale většinou si pustím YouTube a podívám se, co mi jako uteklo za poslední dva týdny. <laughs> Nikdy nedořeneš. Nikdy. <laughs> nebo že bych si jako, si jako otevřel knížku nebo něco prostě vypnout. Ale relax. Mm -hmm. Ne. Ono má 8, v 9 máš akci. Jako. Kam půjdeme, kam chce říct. Pak <laughs> děde. To je ta chyba, že musíš právě jako já brát úplně všude sebou, i na ty tréninky a pak jsme oba úplně na stračky. To je dobrý nápad. To je právě jako... Jo. Tam dělám chybu. Hm? Jsem ti vňuknul myšlenku teď určitě. Vňuknul, no. Vňuknul. <laughs> no ne, protože její pracovní doba versus moje. Kvázi, ty víš, jak to funguje. Máte to asi úplně stejně v mockupu. Mm -hmm. Takže když seš s někým, kdo má 6-7 hodinovou pracovní dobu, tak to je extrémně nekompaktibilní. No, no to je jasné. Jako, že... jako takhle jako časově jinak jako super. To, to jsou to, vlastně. to, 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 to takové jako ozubené kolečka, které potřebujeme prostě ladit. Ale nic, co by se vyladit nedalo. Teďka si trošku jako přihřívám a… No, <laughs> ne, dobře, tak ty No, ale je super to, že když ji nachytám, že mě třeba neposlouchá, tak no. udělám to samý. <laughs> <Uhum>. <laughs> Pak si to užívám. Protože <laughs> občas se to taky stane. Jedno z deseti. Tak musíš, že jo, hrát stejnou kartou vždycky. No jasně. Uh, jak dlouho jsi v Mokapu? Nebo takhle, jak, jak, na tebe, jak na tebe přišli? Jak na, já jsem se na mé nadřazou Já jsem. To bylo. Jak, jak dlouho z pátky jdeme? Hele, teď budu. Příští měsíc budu v Mokapu rok. Takže v covidu. Takže v covidu. Takže s podcastem si vlastně na tom díl než s mokapem. No. OK. Je to tak? Co jsem ani nevěděl, vidíš. Um... Zeptej se mě, já tě... <laughs> Hele, já, <laughs> jsem, já tě poučím. <laughs> já jsem minulý listopad, a teď myslím listopad 2020, jo. Mm -hmm. jsem psal do mokapu, protože já jsem viděl s ním, s ním rozhovor v Megapixelu. Mm -hmm. A... To já jsem stejně jako většina lidí, zkoušel nějak jako fotit doma. Berem to trošku z druhé strany, jo, protože to, jak jsem si dostal focení, tak je taky trošku jinak než většina lidí. A zkoušel jsem prostě nějak fotit doma a docela mě bavilo jako fotit produkty. Mm -hmm. I když to většinu lidí moc nebaví, tak mě to docela bavilo, ale byl jsem hrozný v tom, teď zpětně. A psal jsem, psal jsem klukům do mockupů, protože mě se hrozně líbilo, jak, jako, jak se vyjadřují, jak přemýšle nad věcma. A i z toho videa bylo jasný, že jako osobnostně uh, mi dost sedějí. Mm -hmm. Tak jsem jim prostě na na napsal, že to, co jsem ti teď řekl, že se mi jako hrozně, hrozně zamlouvá jako lidi, a že jsem fotograf a kdyby chtěli, tak uh, zapřež, že dělám i video. A kdyby chtěli, tak můžu buď s něčím pomoct, nebo někde jenom očumovat A tak dále. Klasická prostě zpráva. Tak okay. mě odmítli. No, no. Jasně, ale ty jsem řekl, že děláš fotky i video mm -hmm. ale reálně. Udělal si předtím nějakou zakázku, než ty nap jo. Jak jsi napsal ten mail? Jo, jo. Už, jsi měl já už jsem měl nějaký pár Já už jsem byl normálně jako osvč podnikatelský, jenom jsem v té době, uh, to bylo uprostřed covidu, což to bylo horší, ale měl jsem to rozdělený tak, že jsem BJJ vydělal trenérstvím a, <coughs> trenérstvím a soukromkama jsem vydělal dostatek, abych... Uh, Zaplatil účty uh -huh. a cokoliv jsem viděl z fotek a videa jsem měl navíc. Takže Jasné. já jsem měl tu velkou výhodu, že jsem byl schopný relativně dost peněz uh, dávat bokem dávat bokem a investovat do techniky. Takže jsem ten jako technický progres měl relativně rychlej. Takže já jsem už reálně měl nějaký zaplacený zakázky, už jsem dělal i pravidelně věci pro některé lidi. Dobře, první placená zakázka byla co a pro koho? Uh, fotky nebo videa? Cokoliv. Tak úplně první placená věc, co jsem kdy pro koho dělal, bylo, když jsem do tělocvičny, kde jsem trénoval, uh -huh. pořídil akční kamera. Okay. A já jsem začal sestřihávat nějaký videa z tréninku. Jo, prostě jenom aby tam něco bylo, uh -huh. a měl jsem za to prostě pár fufňů. Jako, a to bylo to... pro tu tělocvičnu, nebo to bylo pro, to pro ty klienty. To bylo pro tu tělocvičnu, což v zásadě se jako potom stal můj klient, uh -huh. který ho mám doteď. Uh, protože já jsem jim postupem času začal spravovat sítě. Já jsem takový jako švýcarský nůž, takže já docela v pohodě umím i psát, umím skvěle anglicky, přijal jsem do toho fotky, videa a ještě se docela vyznám jako v marketingu, že mě baví mm -hmm. to jako studovat, takže já jsem začal dělat tady ty věci. Takhle nějak jsem se postupem vlastně dostal k těm fotkám a videím, jo, že jsem potřeboval ten content a byl jsem nejlevnější možnost, Jasně. <laughs> tak jsem to začal dělat já a takhle jsem se v tom začal jako zdokonalovat. Takže první placený video bylo tady to úplně šílený, jako se prostě z toho, jak jsme trénovali. Uh -huh. S nějakou free hudbou, co jsem našel, aby mi dostali copyright strike. Že? A první placená zakázka za fotky to byla mnohem díl. Protože já jsem si vždycky říkal, jo, a bude jenom videové fotky, to je jenom jako, jako sranda. Teď se to úplně otočilo, jo. Ale... No, to, je p... povídej. Mě se to otočilo úplně obr obráceně. <laughs> Jasně. Tak to bývá prostě. A první placené fotky byly pro uh, fitko fit to Be, to je na Krakově tady uh -huh. v Praze, kde pracoval, nebo ještě furt pracuje můj kamarád taky z gymu a oni potřebovali prostě nějaký videa a v rámci toho jsem jim udělal jako první placený fotky. Předtím jsem uh -huh. fotil zadarmo lidem, protože jsem byl sračka že jo, v tom, takže <laughs> <laughs> jsem si za to nechtěl brát prachy, ale za to jsem si vzal si dvojku nebo něco. Jasně. No, jako hrozně málo ale to byla první placená fotozakázka. OK, a teďka jsme teda u toho momentu, jak, si, jak posíláš ten e-mail do Mokapu, oni tě vyfakovali. To nebyl e-mail, to byl Instagram, zpráva, okay. direkt. direct. napsal, že zrovna jednu fotografku jako přibrali a že teďka nikou jiného nehledá. A tam už ale... není teda ta fotografka? Ne, ne, ne. Okay. A že mě mají normálně jako na paměti, což ti napíše každý, že jo? Jasně. Jo, mi se vám No, dobrý, tak jsem si řekl, tak, tak dobrý, zkusil sto to tak v pohodě, tak zlepšujeme se dál, jo? asi stojí za hovno, což jsem stál. A Peťan by ti to určitě řekl, jako líp, ale zkrácená verze, že jsem mu prostě z nějakého důvodu utkvěl v hlavě. Já jsem tam občas od, od času hodil nějaký vtípek, jo. Mm -hmm. Jednou jsem se připomněl, že jsem chtěl do studia, to nakonec nedopadlo, ta zakázka. A potom jsme si začali psát nějak, právě loni na pomezí února-března, kde Peťan vzal úplně největší šit zakázku, co jako našel. Bylo to focení bílejch knížek jo, pro klienta. Jakože bílejch knížek, jakože bílejch knížek. Kompletně k bílejch knížek, kam se potom mokapují obaly zákazníků. Jo, jasně, ok. Jo. Uh, tak mi napsali, jestli se na to jako, troufám a tak já, že jo, tak přeperu jasně. většinu lidí na země kouly, tak prostě jo, v pohodě, úplně v pohodě to zvládnu. Vůbec se nedělo, čeho jdu, ty vole. Hrozný, protože já jsem třeba vůbec nevěděl, že když fotíš jako jiným ohniskem, tak se ti to deformuje, že jo. Jenže okay. tam oni na ty mokapy potřebují kompletně rovní hrany, aby to bylo stoprocentně zavostřené, aby se jim to tam dobře dávalo. A teď, ví, sám to znáš, jo. když mm -hmm. se začínáš koukat na YouTube videa, tak hele, hlavně fotit na nejnižší slonu, abys měl nejhezčí rozmazání, jo, aby to prostě bylo okulíbivé. No, ale... no jedna dvojkou tohle asi nechceš. Vůbec. Ale já jsem... Myslím si, že nějaký ty fotky těch knížek jsem fotil snad na 18, nebo nějakou psycho, protože to jinak nešlo udělat. A na to si přišel sám? Jo, jo. Nebo ti poradili? Ne, ne, to na, to, na všechno jsem přišel sám. Já jsem takovej jako to mám z těch bojových sportů. Jak dlouho si to ti to trvalo na to přijít, že to musíš udělat na 18? Protože já reálně jsem na tohle přišel po půl roce. <laughs> já, jsem, já jsem řešil, že OK, mám tady portrét a mám tady, já nevím, 500 fotek mm -hmm. a z toho stovka ostra použitelná. Mm -hmm. K dalšímu výběru, jestli pouze po, je dobrá. Jasně. Pak jsem koukal právě na MIU, ještě předtím, než jsme si jako začali vyp, vypisovat. A měla tam nějaké že behind behind-scenes, mm -hmm. a tam na 13. Mm -hmm. A já. proto to má ostrý. Mm -hmm. Tak jsem si to začal dělat třeba na 8. Mm -hmm. <laughs> ať mám trošku blary pozadí. A už mám jako z 500 450 ostrých. Takže. <laughs> Jo. Ale trvalo mi to půl roku. Hele, já jsem já jsem ty technické pravidla, jako já jsem teoreticky věděl už téměř všechno. Uh -huh. o, v té době co jsem si myslel, že je téměř všechno. Ale já jsem vždycky takový, že já o těch věcech, když se do něčeho zažeru, tak jdu úplně jako uh -huh. all in. Takže já jsem uh, v té technické části věděl hodně o fotkách. Já jsem věděl, jak prostě musíš upravovat ty věci kvůli ostrosti že když upravíš tyhle dvě věci, musíš podle toho vyhnat, venku třeba. To jsem všechno věděl. Jo. Uh, ale reálně až do téhle zakázky jsem to nikdy nepoužil, uh -huh. protože jsem nikdy nepotřeboval fotit ostrou knížku. Tyhle no, A ještě uh, lidi, kteří třeba do toho tolik nevědějí, tak ono je dost velký rozdíl, jestli to fotíš prostě tak, že ta knížka je čelem, jo? že ji máš fakt jako přímo proti sobě, anebo to máš v nějakém úhlu. Uh -huh. protože když to máš v úhlu, tak je to úplně nejhorší, protože to ta hloubka ostrosti je většinou jenom na nějakou jako plochu tam danou. A já jsem to já jsem v té době měl 35 objektiv a 85 objektiv. Uh -huh. A samozřejmě jsem neměl dispozici žádný studia, takže já jsem to ufotil u sebe doma, u kamaráda doma. Jo, ja, takže oni ti dali tu knížku, udělej co knížky, umíš, přesně a... tak. Okay. A takže a testovali si tě v testovali si mě. Testovali si mě společně s tě, ještě s jednou skupinou fotografů, kde to fotila asi tři lidi. Uh -huh. A Uh, fungovalo to tak, že vlastně vemou naše fotky, nějaký jako výběr, pošlou to tomu klientovi a na základě toho, kolik si klient vybere fotek, tak nám zaplatí. No, mm -hmm. Bylo tam prostě nějaký den, takovýhle, takovýhle pravidla, takže prostě když bys vyfotil shit, tak nedostaneš nic. Jasně. Já to měl tak, že jsem, uh, Peťan mi napsal, že jestli chci zakázku, tak pro mě má něco, na čem si spousta fotografů vylámalo zuby a že mám přijít druhý den. Tak jsem přišel druhý den, dostal jsem knížky, jel jsem domů, začal jsem fotit, ten den jsem fotil 8 hodin, použitelných bylo asi 10 fotek. Mm -hmm. no. Dokonce jsem tam měl jeden takový moment, kdy jsem, já jsem vždycky posílal jako náhledy z fotáku, jenom jak to vypadá, jestli to je v pohodě. Měl jsem daný nějaký pravidla, že musí to být ostrý jsou tam jenom různý úhly, pod kterýma to může být a tak dál. Uh -huh. Bylo tam jako hodně technických nějaký pravidel. Si ano, hodně, jako fakt hodně technických pravidel, aby oni mohli dobře používat ten software, kam se potom nahrávají ty, ty obaly od těch klientů. Takže jsem měl takovýhle zadání, fotil jsem a průběžně jsem to posílal a Peťa mi vždycky jako dává nějaký feedback na to. A jednou mi napsal, že to, co jsem vyfotil, se mu ale vůbec nelíbí, tak chvilku jsem měl takový, jako, takový, ten breakdown, víš, kdy už fotíš mm -hmm. prostě 4 hodiny a vyfotíš sračku a už jako nemůžeš dál. Jo. Ale, ale, já jsem takovej jako hrozný nezmrt v těch věcech a nesnáším být průměrný. Takže jsem se jako hecnul jsem se a řekl jsem si, ty vole, neposer to Mikoláši, tohle je jako docela velká šance. A cítil jsem, že je to takový ten správný směr. Já hodně dávám na intuici, v životě s takovými jako většíma rozhodnutíma. Uh -huh. Ještě jsem se nesplet nikdy. je třeba přijít sem. <laughs> třeba přijít sem. Ještě jsem se nikdy nesplet, tak doufám, že to bude, že to bude fajn. Doufám, že to do toho teď nezarval moc. A, uh, takže to mě jako nepoložilo, fotil jsem dál a pak už to šlo líp a líp, ale fotil jsem ty knížky asi čtyři dny v kuse, každý den třeba 6 až 8 hodin. Uh -huh. A byly dny, kdy, jsem, kdy prostě z těch 8 hodin bylo úplně k ničemu. No, ale ve finále no, to dopadlo dobře. Ve finále k něčemu bylo? Ve finále k něčemu přesně, ale jako použitá fotka z toho prostě mm -hmm. jako byla jedna, dvě maximálně. A ve finále to dopadlo tak, že ten klient si bude mě vybrat úplně nejvíc fotek. A vlastně jsem, tak tím jsem vyhrál. No. Mm -hmm. A ještě jsem, Peťan totiž říkal, že jsem mu nějak utkvěl něčím. Jo, že podle toho portfolia nebo toho, co jsem fotil, by se mě nikdy nevybral. Jako čistě podle kvality práce. Ale něco mu, intuice vesmíru, intuice, on, ano. něco mu prostě říkalo, že, že to má zkusit, a už jsem s klukama rok. No. A zatím je moc neseru, jenom chvíli. Co, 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 ještě, co ještě následovalo pak? Ty jsi jim teda poslal ty fotky, oni to poslali klientovi, klient si vybral, ty jsi dostal nějaký bakšiš za to. Uhum. A co bylo dál? Bylo dál ti oni na, nabídku? Nebo? Hele, dál bylo to, že plán byl takový, <coughs> že já bych fotil primárně pro tohohle klienta. A ten klient měl dodává prostě jako relativně pravidelnou práci. Já bych to měl na starosti, protože kluci neměli tolik jako volného prostoru, aby to mohli fotit, protože to je časově nároční focení. Mm -hmm. Kdy potřebuješ jako různý lokace, furt, hlavně ještě tam byla podmínka, že to nesmí vypadat, jako by to bylo fotené tady, protože to je pro mezinárodní trh. No, mm -hmm. takže musel sto, třeba pak jsem ještě pro ně fotil jednou, to jsem fotil tričká a mikiny, a to jsem musel vždycky fotit někde, kde není poznat, že to je Praha, a všechno je focený v Praze. OK. No, což je taky jako zajímavý zadání. No, musíš být prostě hodně kreativní. Okay, počkej, Sejím, já se tě zeptám. To znáš? To znám. <laughs> uh, jak jsi to vyřešil? Hele, vyřešil jsem to tak, že jsem chodil na místa, kam si myslím, že zpětně jsem chodit neměl, co se týče nějakých pravidel pro focení, protože se tam asi fotí úplně nemá, ale byly to takové ty velké administrativní budovy, které jsou prostě všude na světě stejný. Uh -huh. tam prostě, má, máš ty křečky. Což nějaký Přesně, já jsem, fo, já jsem, fotil. Mě vyhodili mě... od Deloitu. <laughs> já jsem fotil na křížíkový, tam mě nevyhodili. Vyhodili mě naproti, tam je nějaký ten Futurama nebo uh -huh. něco tak tam na mě hned naběhli. A jinak se, v jedné části jsem věděl, že nemám fotit a tak tam jsem to pocvakal hodně rychle, jako to, co jsem potřeboval. A bylo to trošku adrenalin, ale tak vždycky jsem našel prostě nějaký jako moderní, moderní místo, který vypadá, že by klidně mohl být jako Londýn, New York. Mm -hmm. no, a tak, takhle jsem to vyřešil. OK. Přibej kreativní, no. A to, byl teda, to byly zase mokapový trička. To byly zase mokapový trička a vlastně to byla ta druhá zakázka pro stejného klienta, což byla ta jedna věc, kterou jsem měl jako mm -hmm. primárně fotit. Měl jsem si právě to vzít, když tak na starost s tou druhou fotografkou, která už není v mokapu. Mm -hmm. Uh, respektive ona má teďka dítě, jo, takže No tak ani... víme důvod proč tam není? <laughs> tak. <laughs> Nevýhodili. <ji. laughs> ne. Byla <o> ta sama. <laughs> já nevím přesně jak to bylo, jo, nechci říct nějaký bůšit, ale uh, jako oficiálně jsem v Inside týmu Makopu jenom já společně společně s klukama. Uh -huh. Arita. Arita, přesně tak. No. A ještě ta druhá, jak se jmenuje? Uh, my máme Dada. <laughs> Rita <laughs> to jsou dvě osobnosti stejný ženský. <laughs> no, hodně z nás má víc osobností v sobě, bych Jak muži, Japons... tak hlavně ženy. Japonci říkají, že máme spoustu masek každý a nosíme jiný masky pro jiný. To je pravda, to je pravda. Jenom málo kdo to přizná. Hm? Jo, já jsem true, já nejsem fake. Ne, <laughs> to, já to, Je, to je teď jak to, jak to, nové fluidní pohlaví. Víš, že když kreslíš seš on a když píšeš seš ona, oslovujte mě podle toho, jak se já cítím. Fuck you, motherfucker. Ano, přesně tak. Dobře, takže, takže u Mokapu seš teda rok. Mm -hmm. Já tě sleduju vlastně v podstatě asi od první chvíle. Jo, to seš ty. <laughs> <laughs> ne, já si, já, si, myslím, že jsem si dokonce i všiml moment, když jsi tam jakože přišel. Mm -hmm. Já jsem si kluky všiml nějak přes Instagram, že se mi líbil ten space a mm -hmm. to, jak fotěj. A pak jsem si všiml, že tam se objevil nějaký nový tento skřítek. Takový zjev tam. No, no, no. A já jsem občas něco okomentoval, něco volajkoval, pak se mi líbil ten prostor a říkám si, OK, fajn, mám tady nějakou zakázku, tak můžeme to třeba zkusit udělat tam. Mm -hmm. Vyžadal jsem si cenu, poslal mi cenu, řekl jsem, děkuju. Mm -hmm. To bývá běžný, jo. Mm, takový budget jsem neměl na to, protože samozřejmě musel být to zaplatit klient a ano. nebylo to tak zajímavé focení. Nicméně teďka se povedlo něco, navrhnul jsem a kejvil se na mockup, takže teďka jsme tam trošku pravidelně Pečený vařený, já vím, no, to vidíme. Skoro, <laughs> skoro. V průměru každý týden, jeden, den, hmm. nebo jednou za dva týdny, tam jsme. A, a nevím, co jsem chtěl říct, ale... No my jsme totiž odskočili, uh, jak to jako probíhalo vlastně začátek té spolupráce, jo, s mockupem. No my jsme skončili s tím začátkem, už my jsme, jsme, skončili? Se, už? Se to, už jsme se to rozvěděli. No, no tam ještě něco no máš ne, Protože ne, já jsem původně měl fotit jenom pro to jednoho klienta, ale prostě jsem no, se… Jo, jo, jo. Jak to teda svičilo toho, že jsi jakože úplně jakože na full? Protože Kuba tam začínal taky, že má dělat jenom behind the scenes, ale co, co mi říkal Jury, tak už v podstatě je víc inside. To znamená, jo. že Moka vlastně ty lidi vcucuje docela pravidelně. Ale ty jsi, ty jsi jako teď hodně přeskočil jo, s tím Kubou Šindelářem. No ne, to jsme jako, jako kam, kam půjdeme dál, kam půjdem dál jako teď jdeme zase zpátky, budeme v čase. <laughs> uh, bylo to tak, že uh, já jsem prostě, já jsem třeba před mokapem v životě nefotil s bleskama. Mm -hmm. no, nikdy. Já jsem si v relativně čerstě koupil prostě první trvalý světlo a zjistil jsem, že ty vole, když si to nasvítíš, tak ty mám mnohem ty fotky. Jo. Občas. Občas. To <laughs> největší. Ale i to se dá dojebat. Ano, to se dá velmi lehce. Ukazoval jsem ti záběr jednoho <laughs> Ano. Jako... <laughs> já, jsem... Neřekne jméno, já jsem se ptal, kámo, jak jsi to svítil, že vidíš ten hrubý stín prostě uhum. na ty zdi a on no normálně světlem a říkám, a proč je žlutý, no to je normálně jakože žárovkový a říkám, super, a co, jaký, jaký modifikátor, jaký softbox, co je softbox? Hm. Hele, Dobře. ale tak to, to aspoň je člověk, který úplně jako to nemá jako profesio, ale, ano. ale fakt 90% lidí, který se tím i živějí, tak prostě neumí svítit a to je jako škoda, no. A to je, možná tím, to je možná dobře, protože aspoň my se tím víc odlišujeme. Ale či, často poslouchám, dneska fotí každé, konkurence je tady velká, já nemůžu začínat. Když vidíš, kolik lidí fotí, ale podíváš se i na to, jak fotí, hmm. tak to je rozhodující. Ano. Takže konkurence, jak říkal vlastně Petr, že vlastně s pokorou, ale je to fakt, že prostě fakt produktových fotografů v Čechách, je hodně, uh -huh. ale jakože konkurence MoCAPu uh -huh. v podstatě neexistuje. Uh. Nebo oni se prostě neví, protože není vidět, uh -huh. že má nějaké klienty, dělá se to prostě, nebranduje to, ne, neplatí si reklamu a prostě pár klientů víc nepotřebuješ, nepotřebuješ 200 klientů jako fotograf. Co ne. s tím budeš dělat? To nestihneš ani za dva životy. <laughs> ale a že prostě těch dobrých lidí jako je hrozně málo. Ono. Well, Tohle je jako hrozně zajímavý, rozsáhlý téma. My si jak používáme slovo hrozně. <laughs> Můžeme říkat třeba masakrozně. Masakrozně. Masakrozně rozsáhlý téma. Takže toto je masakrozný díl. <laughs> masakrozný díl podcastu. Uh, já souhlasím s tím, že konkurence je veliká. Pokud spadáš do toho průměru, do týča, do toho průměru kde ty konkurence je fakt hodně. To jo, to jo. Když se tím nechceš jako na full time živit, nechceš v tom být dobrý, pak máš problém. Máš Jasně, velkou tak. konkurenci, protože takových je většina. No. Uh, abych to převedl na něco jako konkrétního, co se většině lidí jako bude dobře chápat, pokud fotíš svatby za 10 tisíc, tak máš brutální konkurenci. A v podstatě, pokud jako opravdu fotíš stejně jako oni, nebo dost podobně, tak jediný, jak s nimi může soupeřit, je, tím, že ještě no. cenu dolů, hmm. což je špatně pro celý trh. No. Pokud fotíš svatby kvalitativně o, tak dobře, že si může říkat třeba 30-40 tisíc, tak nemáš moc konkurenci. Takových Pokud moc to, není. To, moc jich není, jsou a jsou dobrý a jsou narvaný. Protože hmm. prostě jsou lidi, kteří oceňují tu kvalitu. Nevezmou třeba čtyři svatby za měsíc? Ne. Vezmou jednu, dvě. Hmm. Hmm. Protože dá můžou a za tím, že můžou, mají čas a věnují tomu větší péči. A nebo zabukují všechny, všechny, víkendy na celé léto a zbytek roku žijou jenom z toho, co vydělali. jasně. No, no, další možnost. No tak, tak no, většinou mají nějaké jiné práce, že jako většinou neděláš jenom svatby. Hm. Může... I když vlastně, počkej, ty léto fotíš a zbytek roku jako edituješ. <laughs> ano. přes Jako termíny dodání taky budou šílené. Často tak je. v, se tomu říká níž a jde vlastně o to, že čím jako. Čím užší záběr máš, tím spíš budeš jako úspěšný a, a teď myslím úspěšný, že, jako, že tě lidi budou vyhledávat pro to, co děláš. To je pravda. Že prostě pokud fotíš produkty, svatby, portréty, business portréty, což si můžeš fotit už je, nevím. Tyho, zvířata. Re, zvířata, děti, reality. rodiny. No, pokud fotíš všechno tohle, tak uh, jak se říká Jack of all trades, master of none, mm. no, tak pravděpodobně… A přes hromada lidí si řekne, teď to je fotka. No. To jsou lidi, co tomu nerozumějí a takový klienty nechceš přesně. Černoch Patrik, jak jsme se bavili chvilku v pondělí, tak jsme se bavili i o covidových balíčkách. Uh -huh. A že jemu to bylo zamítnuto. A on je fotograf eventu. Uh -huh. Vždyť jste fotograf, vždyť jako můžete fotit. Vám vy to nemáte za Myslíš ty kompenzace. No, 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 no jasně to byla. No, no. Počkejte, ale já nemůžu fotit jako eventy. No, ale jste fotograf, můžete fotit cokoliv jiného. Jo, to byla velká kauza s tímhle, no. Ty král. Nedali nic. Já třeba já jsem pobíral jenom v úplně první vlně, úplně na začátku, mm -hmm. protože nám zavřeli tělocvičny. Takže jsem bral tu podporu jako za tu tělocvičnu. A pak, když to začalo znovu, tak jsem řekl, že už nic nechci, protože mi bylo, úplně mi bylo jasný, že on, někdo by si určitě našel něco, kvůli čemu jsem to jako nemusel dostat. No, a jestli se něčeho bojím, tak to je prostě finanční úřad a tady ty. Tím, jak v tom mám to vzdělání ještě. To je pro že pokud si myslíš, že nikoho nezajímáš, zkus neudělat daňové přiznání. Přesně tak. Přesně tak. Hned zjistíš, jak se nebo, důležitej. nebo to skurvy. A hned, hned se vozou. Já jsem jim třeba vracel prachy. To taky ne. Hele, Patrik Černok, to je tak geniální stud na toho podcastu, já se tak těším, až to bude venku. Uh -huh. Až to budu editovat, protože já to, já to, jako projíždím celý. Jestli jsem já neřekl nějakou pičovinu. A on právě říkal, že pět let vyplňoval daňovka špatně, tím, že on, třeba to, že máš faktury uh -huh. a vystavuješ to jako po pořádí, víš, jako první, druhá, uh -huh. třetí, uh -huh. tak on si jel jako, že 2020, uh -huh. uh, dneska je 36., uh -huh. je 17.00 <laughs> a takhle si pal faktury jednu za druhou. <laughs> Dobrý, proto já to per dávám profilu. random čísla. Protože já se toho bojím úplně nejvíc, že něco takového skurvím, takže já to všechno to za mě dělá účetní a já si radši zaplatím někoho, kdo... Jakože i vystaví faktury za tebe, Ne, to ne, to má, na, na to mám fakturovit program, takže... Já taky, ten mi jako řekne, že... Kdybyste nás chtěli sponzorovat, tak budeme fakt rádi. <laughs> <laughs> ale, ale jak říkáš s tou nejš, že čím uší, tak tím je to lepší, tak uh, já to sami jsem, nebo s tím samým zájemem, nebo s tou samou myšlenkou jsem šel do podcastu. Uh -huh. Protože my, já vím, že prostě s tímhle podcastem asi nezaujmu uh, lidi na to, já bych měl půl milionu uh -huh. sledujících, ale tím, že se nevymezuju jenom na fotografii, ale vlastně cokoliv, co se hýbne před kamerou nebo za kamerou, uh -huh. takže modelky, herce, takže já mám neomezenou studnu tím pádem na tomto projektu, ale i tak zaujmu menší publikum. Uh -huh. Takže a jsem s ním v pohodě, protože mě zajímá to, kdo koho tady mám. A ne to, kolik vás na to kouká, díky mami. <laughs> I moje máma se tady podívá. Máme dvě Ahoj, faninky. Ale, uh, já mám kamaráda, taky ke mně chodil na, do začátečníku na učit se škrtit lidi. Jo. Uh, Robin Veselý se jmenuje. Má velmi úspěšný mm -hmm. podcast. Jmenuje se Tělo a duše. A tento začal dělat, prostě mluvil to do telefonu při karanténě a začal prostě jenom. Hej, kolik krásných věcí, jako kolik... super věci, vzniklo počas ano, karantény. Ano, úplně. Home office třeba Přesně. na úřadech, co? Přesně. Ale já si myslím, že karantén nebo takhle celá ta jako pandemie měla nějaký důvod. Něco no. a... máš na puse, nějaké bílko? Už. <laughs> Doufám, že všichni zoomovali teďka. Jo, jo. <laughs> to Zoom nic tam bylo. <laughs> Naběhneme větší watch time pár Přesně. Ale že, že jako z, z nějakého důvodu to, teď to prostě tady bylo a samozřejmě některé lidi to hrozně podělalo. Ale třeba přijdu na to, že to taky bylo dobře. No. Ale člověk, co zavřel hospodu kvůli tomu, že nemůže mít měsíc zavřeno po první vlně, nemáš na trhu co dělat. Ale já naprosto souhlasím. No. Stejně, jako, stejně jako i fotografové, co prostě hmm. měsíc nefotili a byli z toho v hajzlu. Jako, já nějaký ze zdrojů, co doporučuji všem lidem, co chtějí začít podnikat, je takováhle bychle, je to na volné noze se jmenuje. Mm -hmm. A tam, co se týče jako nějakého... Oni mají taky nějaké rozhovory, ne? Na volné ano, noze. mají i, i, podcast. Oni vlastně ty rozhovory přetváří do podcastu. Jo. A, a tam je, je, to fakt jako bible o podnikání v Česku. Máš tam všechny důležité informace. A jedna z nejdůležitějších věcí, co se dozvíš, je, že bys měl mít nějakou, prostě, nějakou rezervu na tady ty šit časy, protože se no. může stát, že třeba měsíc nedostaneš zakázku. Já bych to řešil spíš z toho hlediska, že co, já jsem, co mě naučil, uh, naučil živnost, pak opak SROčka, takže… Vace v finančním úřadu. <laughs> to taky, ale rozdělovat to, jo. Chápat sám sebe, že fakt se rozdělíš na dvě osobnosti, že jsi šéf i zaměstnanec. Mm -hmm že prostě fakt tohle jsou firemní peníze, tohle je firemní karta, takže z toho nebudeš platit vole jízdenku nebo taxík. Jasně. A tohle je prostě tvoje soukromé číslo účtu a tady prostě si dělej, co chceš. Mm -hmm. Jak prostě zaměstnanec rozibávej ty peníze. Ale tady buď, buď zodpovědný. A zodpovědně rozibávej. Je to tak? A to je to nejzákladnější, nejdůležitější, co uh, mě naučilo podnikání. Tak by to mělo být, no. A hromadu věcí, jak to nedělat, samozřejmě. No samozřejmě. Ale takových lidí, co to má takhle jako srovnaný moc není, no, v tom podíkláně. Není, není, není. Já třeba, no, to je, to je jedno. <laughs> to pak mimo záznam. <laughs> Dobře. Zase nevím, jak jsme se k tomu dostali. A to asi je tady normální. To tak. je úplně normální. Hm. Tak fakt jsem měl i hosta, že na fotku jsme přišli jako úplně na konci a jenom větou, že my jsme vlastně o fotce nemluvili. Nevadí. Hm. <laughs> Ale tak, víš co, když je to zajímavý, tak proč? pár lidí to baví, některé lidi to fakt baví a já jsem rád sice nechápu. Tady jde o to, že já to beru úplně sobecky. Mm -hmm. Mě tohle baví, takhle mě to baví a věřím tomu, že když mě to baví, tak nejsem takový unikát, že by to bavilo jenom mě. Takže ještě jenom díky mami. <laughs> ale já vždycky říkám, že kdyby všichni lidi dělali, co je baví, tak ten svět je jako mnohem. Yes. A to, že někdo prostě říká, no, ale tak. Nemůžu si to dovolit dělat. A nejenom práce, ale, no. ale, ale převést to i na vztahy, třeba jo. Kolik Přesně. lidí je ve vztazích, které prostě nebaví jenom protože jsou zvyklí mm -hmm. nebo, nebo mají strach, že už nikoho nenajdou, nebo já nevím. On se to promítá úplně do všech sfér, nejenom mm -hmm. do biznisu, do práce, ale i hlavně ty vztahy. Protože pak z toho jako jsou frustrovaní v práci, odebávají prostě zakázky, nebaví je to, odebávají to v práci, přijdeš někam do sámošky a tam na tebe jakože máš pocit, že ji otravuješ. Mm -hmm. Chodíš na Slovensko? Jezdíš? Mm, byl jsem tam v Šoušuri třeba třikrát. Zkus někdo do, do obchodáku. Normálně, jak si to zažíváš v tady v Čechách mm -hmm. a pak zkus obchodák na Slovensku pozdravit a jak oni reagují. Normálně je otravuješ. Ona měla chvilku klidu, Nemusela s nikým se vybavovat, měla pacenost za a ten přijdeš jako rušivý element. No jasně. Ne jako ten, co tam nese peníze, ale jako rušivý element. To je totiž asi největší zkáza jako normálního zaměstnání, že i když děláš hovno, tak oni ty peníze ti přijdou, víš. Mm. Jako ne, samozřejmě není to dlouhodobě mm, udržitelné. Ale zaměstnání jo? není úplně špatná věc, dneska jsme to o to vydali tady uh, s Barunou. Protože fakt přiješ domů a máš vypnuto. Jo? Zamkneš office, zamkneš krám, máš volno, máš regulérně volno. Mm -hmm. Já tohle neznám deset let. Já fakt toto neznám. Ani te... Co jsem vyšel po prvním semestru z vejšky, <laughs> tak vlastně tohle neznám. Ale já jsem začal taky podnikat na vejšce, takže já, já jsem byl maximálně brigádně zaměstnaný. Já mám volno, když jako fakt odjedu prostě z hranice, odjedu na Slovensko, tak vím, že OK, tak telefon si nevypnu a stěším si ho, <laughs> kdyby náhodou cokoliv jako vybouchlo. Uh -huh. A když odjedu jako k moři někam prostě na dovču na dva týdny a avizoval jsem, že jdu pryč. maily ti prostě se vrátí, že sorry, jsem odjetý, uh -huh. tak mám fakt dva týdny klid a to si fakt užiju. A teďka mi to se že dva, dva roky jsem nikde nebyl. Uh -huh. Takže já jsem úplně teďka čekám na výbuch. <laughs> Ale jinak deset let... Ale tak určitě to máš, stejně jak já většina kreativců, že stejně jako tě to baví natolik, že ti to často nepřijde, jako já bych furt dělal to samý. Ano, ano. Víš? Já, kdybych, kdyby na penězích nezáleželo ano. a fakt bys prostě šel do obchodu a bartroval to za bars, čo? Uh -huh. tak já bych prostě vůbec nic neměnil. Uh -huh. Pár věcí, ale jsou jako drobnosti, co bych jako povyhazoval, protože bych nemusel jako se tolik honit nebo to, ale Regulérně zůstal bych úplně u toho samého. Fakt bych fotil, natáčel, i když včera jsme odcházeli od vás o půlnoci nebo před půlnoci. Mám jako fakt nového oblíbeného to... člověka, který jako pusu nezavře. Máš stát, ty mu pokládáš otázku, ale tu otázku mu pokládáš 10 minut více. Mm. <laughs> ale na ty kamery ten host Ale <laughs> to v, v Mokopu je zcela běžný, že se tam odchází jako o půlnoci. no. U nás to jako je taky, no. To je prostě job, který teďka jsme to řešili, že fakt jako, že drama doma, velké drama, jako ta nesymbioza těch, těch hodin mm -hmm. pracovních, tak já prostě fakt nevím, v kolik skončím. Mm -hmm. Jako tady teďka jako dotočím s tebou, ne, střeji se protože prostě jako se na mě nečeká. Mm -hmm. Začnu v 9 jenom, můžeme skončit v 11. Jasne. Ale regulérně já fakt nevím, kdy skončím, protože dotočím něco, a do toho ti může něco bouchnout, tohle je odevzdané a potřebuje to revizi. Mm -hmm. A nebo se nechá druhý den, když jako ví, že to má jít, jako máš nějaké deadline. Takže fakt, to je obrovský problém, teďka konkrétně u nás doma, že uh, akceptovat to, víš, že prostě, mm -hmm. ale já to neovlivním, prostě, tak se to prostě děje, stávat se to bude, nebudu slibovat, že ne, maximálně dám dopředu vědět. Jo, je to tak. 15 minut. <laughs> 15 minut. No, ono, ono je to hlavně. Musíš taky jako vysvětlit, že kdyby to tak nebylo a ty jsi dělal něco, co tě nebaví, tak to bude mnohem horší. No to za A a za B prostě z toho nebudou, já neříkám, že se vydělávají miliony, že jezdíme v Jaguaru, jak ten pan včera, <laughs> <laughs> ale uh, nema, nema, nemáme se špatně. Hmm? Prostě nemusíš jít jako úplně řešit, že ty vole, a mléková akce, vezmu teď jako dva kartony. Hmm? Samozřejmě, když je akce, vezmu čtyři, jo. ale nehrotím to. Jako, že za a ještě jdeš bude... do peny, ne? Speciálně. Já nevím, co, co mám blíž prostě. <laughs> Nech, do Kauflandu nejezdím. Do tam prostě se mi to nelíbí. já to tam neznám, já nevím, jak, kde, kde, co najdu. Jsou velký. Jsou, no. jsou velký velké a jsou jako daleko ode mě, takže... Ale můj nejčastější obchod jsou větamci pod náma. M moje benzinka. <laughs> co potřebuji jako seženu. Takže asi tak. No. Přemýšlím, že budeme klikat obchody, nakupy už jenom. Hele, já, já jsem o tom tolikrát přemýšlel, úplně nesnesu ty lidi v těch obchodácích. Já jsem z nich úplně na nervy. Když pro tři věci a čekáš, vole, jo. raketu dní. A nejhorší to bylo. Nejhorší věc na koroně, zvlášť na tom začátku, bylo, když omezili počet těch lidí v těch oh. a čekalo se na ty košíky venku. To jsem regulárně řekl, že na to seru a i kdybych měl žrát někde kořinky, tak tam nebudu čekat. Prostě. To, jako, takhle, Všichni nadávají na covid, nebo hromada lidí nadává na covid, ale já jsem fakt jako svičnul hrozně moc věcí covidem. Mm -hmm. Dovolím si tvrdit, že k lepšímu, mm -hmm. protože já jsem dělal fakt pičoviny a teďka jsem rád, že mě to přinutilo jako zaměšlet se nad tím, protože proč jsi to vlastně, ty začal s fotkou nebo jak jsi ty přišel na to, že fotka je to, co tě baví? Já jsem na to přišel přes... Že se s tím chceš živit. Že se tím chci živit. Asi jsem na to přišel přes Petra McKinnona. Na Tam jsem se chtěl zavadit ještě o toto téma. Mm. A než to, tak já ještě řeknu, proč já. Protože já jsem uvažoval nad tím, že já se nedokážu představit v 50 letech, že dělám to, co dělám. Mm -hmm. A přemýšlel jsem se, že co mám za hobby, co by mě mohlo bavit a co já bych obdivoval, nebo koho já obdivuju v 50 v nějakém zaměstnání. Mm -hmm. Jaké to zaměstnání je pro mě wow. Mm -hmm. A fakt jediné z toho, co já jsem jako reálně jako dělal, protože jsem si jako cvakal jen tak, natačil jen tak, tak jsem si fakt řekl, to by mohlo fungovat. Ako všechno to kolem mě baví, ten marketing kolem toho, tyhle věci, věci jsem všechno kolem věděl, uh -huh. nemusel jsem řešit, jak se vystavují faktury, jak se tohle dělá, jak se buduje biznis, jméno, brand, ale vlastně jenom se naučit to jako a zmáknout ten skill uh -huh. už jenom, což jako bylo takhle. Většina to má oba obráceně, že jako má skill, mm -hmm. které vypilují a pak jako řešejí to okolo. Jo, jo, jo. Já měl to okolo a už jenom ten skill. A to mě dokopalo do toho, že jo, tohle v 50 si umím představit, že to dělám a že mě mm -hmm. to baví. Že mě to, že nebudu vyfusaný prostě dědek, a že budu aktivní prostě 70. Takže tohle. Peter McKinnon. Ještě zpět jedna ano. myšlenka. Já jsem stejn, stejnou myšlenku měl vlastně právě na té škole, když já jsem psal bakalářku a já jsem to měl udělaný tak, že jsem měl dostatek kreditů, abych v posledním ročníku, mm -hmm. poslední semestr nemusel chodit na žádné jako hodiny do školy. Jenom jsem psal bakalářku. A já jsem trénoval třikrát denně. Závodil jsem hodně, jezdil jsem prostě po Evropě na, na závody. Docela dost jsem vyhrával. Máš nějaký prvenství někde? Mám. Jsem vícemistr Evropy tady, když se v Praze dělalo v kimonu v závody mm -hmm. a jsem mistr republiky. No, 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 hezky no. Ono je to tam trochu složitější. To bys, to bys jo, ono. mi tam jako mohl nahnat nějaký views <laughs> <laughs> Ono je to složitější v tom, že tam se to rozděluje na váhové kategorie a zkušenostní kategorie. Okay. Takže já v té svídané kategorii v ten daný rok jsem byl mistrem republiky. Stejně jako dalších jo. třeba 8 lidí. No. No, Ale to už není tak unikátní. Přesně tak. No, tím říkám, že to je jako složitější. Až Ale k tomu, že ty malý rybníček, že vás ano. moc není. Ano. Okay. No, ale, ale jako dalo by se říct, že jsem určitě byl ve své váze jako jeden z těch top lidí, tady určitě mm -hmm. nějaký jako top procenta. Ne nejlepší, ale, ale jeden z těch jako, když si řekne, že to jsou jako zabijáci. A... Takže obracený žloutek tě dokáže zadusit. Jo. <laughs> Docela blesku ryko. A uh, já jsem vlastně při tom, jak jsem trénoval a učil jsem lidi a měl jsem soukromky, tak jsem vlastně zjistil, že to, co studuju, že bych jako měl být policajt, uh -huh. že to vlastně vůbec nechci dělat. Nechci to, se že prát na ulici a že nechci sbírat ty fetky na hlaváku, tady prostě to no jako nechci. Já jsem hodně chtěl k zásahovkám, já jsem měl, i na škole jsem měl skvělé výsledky, uh -huh. i mě pak rekrutovali jako do různých, do různých. A... Já možná, ale než to. No, no do, dobře, my si pak dáme pauzu, připomeň mít slonu, prosím tě, jo? že bych to mohl dát na tři a půl, aspoň ne na dva osm. No. já, jsem, já jsem tě točí odsouval, viď? No, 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 to, no. Jsem, toho jsem si to jako, jako, uvědomil. No, tak když tak budu rozmazený. A se se ty, takže. Tak to je v pohodě. <laughs> na tebe jsou zvyklí už. Přesně, no. přesně. Hele, prostě pak mě i nějak jako rekrutovali, a, ale řekl jsem si, že to jako úplně nechci dělat a že chci zkusit dělat to, co mě jako fakt baví. Protože já jsem i tu vešku dělal hlavně kvůli rodičům a policejní mm -hmm. akademii. Že takže tam, že je v rodině nějaký Polda. Já jsem, já jsem byl po dvou generacích první, kdo udělal vešku okay. v rodině, takže to, to bylo jsi... jako velký halo. A... Okay. A víš, Ale se... jako polda není u vás v rodině nikdo. Ne, ne, ne. ne. Takže jako regulárně si vybíral tu nejlepší vešku. Ano. ano. tam, kde prostě není matika, fyzika, chemie. Kde berou tam, všechny čel... a kde 2 plus 2 je 5. Ty vole, neberou všechny, nás brali 50 z pěti se Fakt jo. To, to, bylo hrozný. To, bylo jako, to nebylo úplně jednoduché. OK, OK, beru zpátky. A. Uh... <laughs> Sorry, Petře <dajfe. laughs> No, a tam jsem, tam jsem si řekl, že jsem jako dost mladý na to, abych si prostě vyzkoušel dělat to, co fakt chci. A já jsem se totiž hrozně bál toho, že přesně, že budu starý. Mm -hmm. a, a že ti ujel vlak. Prostě. Že že si, že jako vůči sobě minu nějaký dluh, že jsem to neskusil. Mm. Protože jsem říkal, jako co nejhoršího se stane, tak. Ne, nebude to vycházet, nevydělám si tím. Do práce můžeš kdykoliv. Ano, přesně tak. Já jsem si prostě říkal, hele, máš bakaláře z téhle školy. Oni mě vzali na magistra rovnou, ale tam už jsem nešel. <laughs> Nebo šel jsem, ale nebyl jsem ve škole fyzicky už nikdy. A řekl jsem si, že kdyby to nevyšlo, tak si můžu právě na těch smrtelný posteli říct, že jsem to aspoň zkusil. Mm. A to bylo pro mě úplně nejvíc. Že jsem to, tomu prostě jsem fakt daleko jako všechno, co jsem mohl a že to nevzdám jen tak a že to zkusím, když to vyjde. No a od té doby dělám, dělám na sebe. No. Nejdřív jsem začal s tím trénováním, pak jsem k tomu přidal hlavně zprávu těch sítí, k tomu jsem přidal nejdřív videa, pak ještě pak ty fotky. Jasně. A teď k tomu McKinnonovi. Pete McKinnon. Jak dlouho ho sleduješ? Kdy jsi na něj narazil? Jak jsi na něj narazil? Narazil jsem na něj tak, že jsem... Wow! Co to za techniku, ty vole? Pík. Alza, teda uh, Alibaba, <laughs> Aliexpress. Narazil jsem na něj tak, že jsem potřeboval v premiéře vyřešit nějaký problém, nevěděl jsem jak, se něco dělá, tak jsem hledal tutoriál, a on na mě vyskočil a přišel mi jako hrozně fajn týpek a dobře se mi to od něj poslouchalo, mm -hmm. tak jsem začal koukat na víc a víc videí. To bylo takový zvláštní, protože moje tehdejší přidělkyně usínala brzo a já jsem třeba do půlnoci koukal na videa, a jsem taková jako noční slova To, máme, jsi... to máme stejný. A zvláštní, že ty ženský jsou vždycky raní skřivaní, to mi přijde. To máme taky stejný. Hele, no. on to funguje tak, že my si se společně lehnem, mm -hmm. ona usne hned a jsem se ještě jako tak vzdálím na půl hoďky, na hočku jako za si jako vykradeš, ještě, jako, ne? že no, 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 no mm -hmm. na chvilku jako to už si na něj super, ale já neusnu vole před půlnoci. Já jsem to už jako snad zdárně, zdárně otočil, že už usnu, ale spím na hovno. Mám tady chytrý prsten, který mi to říká. Že spíš na hovno, jo. Že spím na hovno. Takže, takže se s tím snažím něco dělat. No, uvidíme, jak to dopadne. <laughs> každopádně jsem na něj no. přišel takhle přes ty tutoriály a pak jsem ho začal sledovat víc. Projel jsem snad ty 90% videí, co má. A ten, Vlastně on mě proto nějak jako natchnul, no, že to může být fajn a že ti třeba jako někdo zaplatí, že, že letíš helikoptérou. No. Už se ti dostalo? Že nějakou fotku, fotku za to. Vy jste byli někde, někde u Brna, ne? Mm, nebyli jsme u Brna, byli jsme na letickém dni. Teď asi nespomínám se, Craig, jak, jak se jmenuje to letiště. Je to nějaký jako menší letiště? No a, a je to nějak nedávno, že třeba dva, tři měsíce, čtyři je, je to minulý, minulý léto, no takže pátky. zpátky. <laughs> to nevadí ono, to je v pohodě. Ale to utíká v, tom, to, v tomto? Byla to normálně jako placená zakázka pro benzinu. Ještě oh, se jmenovala okay. v té době. A takže tam se mi to jako splnilo, no, že... Co to je za zvuky? Nevím, si to vypni, Já to mám vypnutý. <laughs> A to jede přes to? Vypnu bluetooth, debile. Hm? Uh, no, takže tam se mi to jako splnilo, že jsem a že, že jsem vlastně to, co, na co jsem koukal a chtěl jsem jako zažít, tak jsem zažil prostě po dvou letech, co jsem, hmm. co jsem jako dělal pořádně fotky videa. Máš to na fotky a nějaké záběry nebo Mám něco? to, já jsem tam točil videa, takže já z toho mám moje záběry. Na to Jestli ten. ty jsi na fotce. Já, já, jsem na videu a jsem i na fotkách z, jako z backstage, jak natáčím ty letadla, ale nejsem na fotce, jak letím. No právě. Hmm. To je jako náš úděl, všech, co jako jsou za tím foťákem, no. že fakt jako tolik věcí se ti stane, tolik kamarádů má krásné fotky ano. a ty máš nic. Ani hovno. Ani je, hovno. Nejhorší to je prostě, že proto je nás z tolik, protože… si se můžete fotit navzájem. Ano, můžeme se fotit konečně. Možný, proto přišel Kuba, ano abyste vy měli fotky. Jo, ne, jako Kuba přišel, protože jsem tam byl jediný na video a potřeboval jsem pomoct mm -hmm. trošku. Ale, ale vlastně jo, tím, že nám dělá i ty backstage, tak jo, už, jm, už jsem i já někde. Ty jsi, se, ty jsi si pořídil jeho baťoch? Ten Everyday? McNona? Uh, jo, ale to je taky jako trošku jiná pohádka. Já jsem si ho nekoupil. Ty jsi ho dostal? Je, já od jsem Petra. ho dostal, ale ne od Petra. Dostal <laughs> jsem ho od mého dobrého kamaráda, který pracuje tady na letišti, ale bydlí v Brně. Mm -hmm. A já jsem ním chodím na soukromky na BJJ, učím ho zase škrtit páčet lidi. Ale nechtěl, tím, že on z začátku mi dost pomáhal, že mi třeba platil jako turnaje, tak já jsem po něm nikdy nic nechtěl, jako finančně, a jemu to je blbý, tak, mm -hmm. tak řekl, jako, že mi to dá v něčem. Tak jsem řekl, hele, je jeden batoh, který jako bych si fakt přál. Jasně. Hele, cokoliv si řekneš, něco jak ti to vykompenzuje, tak ho napadne batoh za 15. 12. <laughs> za 12. 12. Prepač ale je skvělý. úžasný ten potok, Jo, je to lepší batoh, jsem v životě neměl. Nepřinesl, jsem ho. Nepřinesl jsem ho. Ty máš ještě nějaké vítrince, podle mě. <laughs> že ani nenosíš, by se neskurvil. Ne, ale už, už, dostal bídu, už byl <laughs> na sněžce, no. Yes. Dostal bídu pořádně. A teprve dostane bídu, jestli vyjde to, co teďka plánujeme v kapu, což nemůžu říct ještě, aby se to neskurvilo. No, tak, tak ještě dostane pořádnou bídu, no. A to máš jako normálně v tom full, jako máš tam ty jako kokotinky na, na NDčka. jo, hele, narval jsem tam kompletní výbavu, včetně gimbalu. Plus... Ne, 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 myslím jako od, od, Kino na, od... Jo, takhle, ne, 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 nemám, nemám ty NDčka, mám jenom samotný batoh. A ne, myslím jako, že je pouzdra na, na, filtry, pouzdra na baterky. Vím, co myslíš. To tam všechno je, nebo? Uh, ne, to je v té jiné verzi, která byla jenom o tom Kickstarteru. Já mám vyloženě jenom batoh s těma přehrádkama. Jo. A, ale to je to jako moc fajn. Já mám rád takový ty, když má někdo uh, cit pro detail a on tam má hodně takových ty jako fly the flag a jo, jo, jo. se to hrozně líbí, takže. To, já kolikrát si říkám, když upravuju ty fotky, že se s tím jako fakt hodně seru, že prostě 99% lidí si ani nevšimne, že jsem to třeba udělal tu mm. věc, ale mě to jako nedá a já jsem rád, že tam je nějaký ten jako detail trochu navíc. Ha, ale ten člověk si to všimne, ale podvědomě. Jo. Jo, když tam máš prostě nějakou hovadinu s tím smítko někde, uh -huh. ně, něco, tak prostě ten člověk si to může všimnout, nebo někdo z těch lidí. Ale když to dáš pryč, tak ta fotka vypadá prostě uhlazeně. Uh -huh. A on to podvědomě jako vnímá, že to je uhlazený. Jo, jo. Takže oni si to všimnou, ale jako konkrétně, že to, je, že to je, o to smítko, to jim nedojde. No jasně, ale tak ty smítka jsou jasný, jo. to zvlášť u nás je dost důležitý, aby na produktu nebylo nic. A je třeba portrát, portréty, a já jsem viděl lidi prostě, co když trošku jako odstave vlasy a oni to neretušují. Víš, co jsem ti říkal o těch 90% lidí? To není jen o svícení, to je obecně o všem. Jo. Že no jasně, no. Hroz... jako, sorry, <laughs> ale fakt hrozně moc lidí to jako fotí jako lajdácky. No. Je to pravda. Že pro, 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 ně je prostě představa fotografa, že to vyfotí, hodíš tam nějaký filtr a máš hotovo. To a možná co? uděláš co? lehkou. Jak, retus. jak tomu říkám, Mia velice ráda, to je cvakálek. Ano. To není fotograf, protože jako ta postprodukce je nedílnou součástí a dokonce větši, větší jako důraz by se měl klást na ten edit. Jo, myslím si, že je to hodně, hodně častý třeba právě u těch, co fotí portréty, páry a svatby. tak mně přijde, že všichni používají stejný filtry, ty vole. všichni ty fotky vypadají úplně stejně. Jo no. A i kompozičně často jo. krát i jako bez kreativity nějaké nebo když už kreativita, tak to je takový kýče. A pak si vem prostě lidi co vyčníle, jo? třeba takový Kenji, kde hmm. všechno fotí na 24 na široko. A, a prostě poznáš, že to je vodněj. A to je přesně ten. To je ten níž, to je přesně. Že to, že nikdo jiný mimo... to nedělá na 24. -ku. No, a to je <laughs> přesně to, že jsi mimo mimo hmm. ten průměr. A když seš mimo ten průměr, tak jsi schopný se tím prostě jako dobře uživit a večnívat a seš, seš jako vyhledávaný. No. Když jsi na videa, takže máš Sony. Jo. A7. Tři. Tři. Jo. Sko, Rko, Jenom, jenom tři. Ačkoliv si lidi myslí, že jsme všichni, že všichni jezdíme v Jaguarech a tak, tak, tak ne. <laughs> Nová technika je drahá. A počkej, A7 trojka zase mezi A7 trojkou, a 73 s A7 3R, tak vlastně ta trojka je univerzální kvázi na fotku hmm. a video, hmm. R -ko je víc na video a S -ko je na fotky. Nebo obráceně. Hmm. S -ko je na video. Ale to bez toho R S, hmm. to je prostě na všechno, takže tam to, to je jako price range je úplně stejný, ne? U těch Není. Tři. Ten, je to udělaní tak, že ta, to bez toho R -ka, S -ka je hybrid, ale ani jedno nemí tak dobře, takže máš méně megapixelů než v R a můžeš třeba konkrétně natáčet v méně snímcích na sekundu než v Sku, v menší kvalitě. Takže 4K 120 tam nenatočíš v té trojce. V té čtyřce, myslím, že 120 taky ne, ale jasně, kdo to potřebuje. Jo, no ale... jasně, 60 ti jako stačí na no, takové jako většinou ano, stabilizované ale... záběry trošku. Většinou ano, ale ona teď vyšla čtyřka, jo, Sony. Sony A7 IV. Dan Vavraj má, už se chlubil včera. No. <laughs> jo, lidi to mají, no, já ne. Ale, ale jako na větší projekty, teď jsme třeba i právě s Kubou točili v Brně pro akusty, která by akustické stěny. A tam jsme si půjčovali S3 právě mm -hmm. kvůli 120 snímkům ve 4 A taky tam jsou trošku jiný barvy, jo? to je složitý, já myslím, že by to nikoho nebavilo, ale pro, ty, jako pro nějaký větší zakázky si půjčujeme techniku. Než... Z Biofilms nebo máte někoho? v Praze často z Biofilms, a v Brně máme fotory partnera. Uh -huh. no, takže tam, od tam tu bereme jako rádi a dost možná bude i něco tady v Praze od nich. Já, my, jsme, my, jsme, včera taky natačili techni na techniku od Biofilm zprávy. Uh -huh. Dneska ráno jsem to vracel. Ještě SD karty musím přinést. <laughs> jsem to nestěl včera přitáhnout. SD karty jsou hrozný peklo na těch nových strojích. To, je... to je... a, a furt... Já mám ty, ty rychlé, a když mm -hmm. jako půjčujem techniku, tak, tak tam jsou, jsou karty, ale jsou to ty pomalé, že ano, ano, 150. Ne. Říkám ty vole, oh my god, dvě hodiny jsem prostě stahoval prostě vávru, protože je to dlouhý. No na těch nových strojích od Sony to v té nejvyšší kvalitě ani natočíš už, na tyhle karty. No, já nechápu, nejenom kdo je používá. Já neznám regulárně člověka, který by tyhle karty používal. Ty co fotí svatby. <laughs> a pak čekáš půl hodiny, než se yep, to tam zapíše. Jep, jo. jep, Jsme yep. odskočili třeba od Micka, no, uh, no každopádně jsem chtěl říct, že jako vlastně jemu a jeho jako do toho, to je, to, je to, co mě nadchlo vlastně do... A sleduješ celou Dope Squad, nebo jenom Peter? Hele, sledoval jsem je, ale on, baví mě jenom on. A Maty? Moc ne. A ještě tam je... Ještě tam je Chris Howe. Chris Howe byl dobrý, ale teď, Je, teď? teďka jak takový jako senzibilní a moc takový. Ano, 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 Moc klidnej, ano. moc se uklidnil. Jak se ostříhal, tak to je Jo no. A <laughs> ještě je skvělý Joshua. Ty vole, jak Vice Weissman nebo něco takového, ne? Ne, to je nějaký Joshua, uh, taky se občas jako ukazuje v nějakých videích. Uh -huh. uh, a on je takový, že má vlastně AI jakože udělaný. Mm uh -huh. Fakeový Jo, samozřejmě. vím, to je Make Art Now. Yes, Make ano. Art Now, přesně. Ano, ano. Jo, to mám rád. Tak ten je jako božský, jako náturou, i tím, jak to, nevydává tak často, uh -huh. nedělá vlogy, což je trošku škoda, ale že něco vypustí, tak to je furt jako, že ano. hledáš právě, ty vole, furt tě něčím překvapí, to je, to je, to ten, ten je super, ten je fakt hodně kreativní a pro všechny technické věci, když potřebuji porovnat něco, tak Gerald andan. Yes. Vždycky sleduju, který objektiv je nejlepší. No takže Gerald andan pro techniku, Make Art Now, kreativní frajer a jinak. Petr mě, mě furt baví, no, jako videa. Někteří jsou slabší, ale já mám hrozně rád hrozně rád takový ty výpravný, jak dělá. Mm -hmm. takový ty skoro jako short films. Uh, Mountains, never remember my Mountains won't remember. remember me, bucket shot. Yes. bucket shot, to, je, to je úplně no. epické. A tady ty, to mám, yes, yes, mám yes. To rád. Jo, je to, je to vlastně, já jsem si to všiml i na tvý tvorbě, mm -hmm. tvorbě, že to trošku jako připomíná, mm -hmm. nebo jsi inspirovaný mm -hmm. tímhle směrem. A, a baví mě to, no. Já mám hrozně rád, uh, jako kdybych, si, kdybych mohl všechno fotit svým stylem, tak je to všechno takový, jako jak kdyby to bylo v Texasu, někde prostě v zaplivaný nějaký chýši. Jo. Mám hrozně rád takovou jako špínu. A Pro mě bylo úplně největší... Nej, nej, nejlíp jsem se cítil, když jsem pro Angry Birds měl fotit takový set. Tam byla kravata, manžetový knoflíčky a kapesníček. A já jsem vymyslel, že to uděláme stylu Fight Clubu, kdy jsem jako skrz ty produkty vyprávěl příběh, jak se někdo prostě poroval. A takže já jsem toho modela, to je mimochodem je to houbič, který je prý hodně slavný na TikToku. Někdo třeba potvrdí takový charismatický týpek, tak měl moje košily, dali jsme mu tu kravatu a já jsem mu úplně zasral. Prostě od špíny, od kečupu jsem udělal krev a, a, to mě jako hrozně bavilo, že takový jako špinavý, takový mm -hmm. hodně moje. A když fotím jako svoje portréty, tak mám rád trošku jako teplejší barvy, je to takový, teď jsem se fotil v klobouku třeba, je to takový, takový jako až skoro westernovský styl. Mm -hmm. to, se mě, to, mě, se hodně líbí. Já bych hrozně... Takže hrozně... westernový klobouk, ne takový ten první, rep pr pr prvorepublikový? Jo, ví, víc takový kovboj, kovbojský. Okay. No? A nosím ho i ven, až tak, až tak se mi líbí. Ale, ale je to takový hodně, já bych to popsal jako ro, uh -huh. no, je takový jako syrový, to mám, to mám rád, když je tam trošku špína. No. Tak, no, to chápu, to chápu. Tak to ono, ta špína prostě přidává i na fotce obecně no. nějakou texturu uh -huh. a je to takové jako zajímavější. No, jsi, já taky můj se snažím. Sen je, no. sorry, že jsem dělal to ještě Můj sen je fotit něco třeba jako pro, morto, pro motorkáře. Jo. Máš motorkaru? Vůbec. motorce? Ale mně se hrozně líbí ten jako lifestyle kolem toho. Je tak Že to. Prostě to jsou takový ty pokérovaný, já jsem docela dost pokérovaný už a líbí se mi, jak jsou ty hlavy prostě takový jako pokérovaný, drsný, mm -hmm. motorka je prostě špinavá, všude olej, cítíš z toho ten benzín, to je takový jako co, co mě jako baví no, hrozně. Že to není takový, víš, já... Většina motorek, co jsem já viděl tady po Praze, jsou většinou vyleštěný. Je to, ano, <laughs> ano, ale chápu, chápu, chápu ten, chápu, ten point, no abych to dal jako já se to snažím i protlačit často, že teď jsem třeba fotil business portréty, jo, ještě nejsou, ještě nejsou venku, ale uh, dřív jsem fotil business portréty, prostě černý, bílý pozadí, jo, klasika a teďka jsem je, uh, teďka jsem je fotil v mockupu a udělal jsem to takový, že jsou to sice business portréty, ale jsou, u té industriální stěny vyfocený. Mm -hmm. A je tam promítnutý, jo, promítnutý hodně slunko, jak jde přes ty, naše velký okna. Je to takový, zase je tam trošku tý, jako... Tro... trošku umělečnosti. Ano, trošku tý toho syrova, trošku toho, že jako jsou v nějakém prostředí. Mm -hmm. I když to je, furt, je to jako uhlazený, protože to musí být business potrét, Ale furt je to v něčem jako trochu, trochu ro, trochu drsný. No. To je takový můj, můj jako signature style. A nedávno se mě Peťan ptal, co, jako čeho, co je takový můj, Mount Everest v té mm -hmm. fotce nebo tvorbě a já, já jsem nad tím jako musel dlouho přemýšlet, ale asi je to to, že když se koukneš na nějakou fotku mojí, tak řekneš, jo, to fotil Bílek. Mm -hmm. jo, to je prostě tak... podpis. Jo. Aby... Jak má třeba stránka. Třeba. <laughs> Akorát, nemysl... <laughs> Akorát ne. Akorát <laughs> ne. Je to, kontrolce kontrola. a Já už si z, z toho, toho dělám stránku, ale... já, já jsem ho psal. No. Já se s ním domluvám už od, už od uh, října. My se jí viděli na, na jeho výstavě, plácali jsme si na to, odkazal mě na tu jeho ségru, co mu dělá asistentku. Mm -hmm. a, a říkám, OK, fajn, dobře, tak tu budu. Vy, vy, dobře, nemůžeš si jako setnout se mnou datum, jsi tak velký, dobře. A, pak jsem ho psal na Instači, protože my jako, jsme si tak jako, mě nějaký měli nějaký zprávy, říkám, tak když jako si píšeme na Instači, mm -hmm. jsme schopni se domluvit na termínu, ne? Jo, jo, akorát tě odkážu jako na, na to, protože ona má můj uh, itinerář. OK, fajn, bez reakce. Telefony nezvedá. Mm -hmm. Takže chtěl bych asi schopnější lidi. Řekl bych. <laughs> jako na odpověď tři týdny. Takže já, já si zůstávám u toho. Já jsem ho chtěl pozvat a ptát se ho na to. Mm -hmm. jako, jak je toto kurva možný. A mm -hmm. tady máš prostor, vyjádří se. Protože mm -hmm. teďka si nikde nevyjádřil. Jo, psal o tom něco. Nějaký... Takové něco. A musel to projít podle mě deseti očima, aby to ještě kontrolovalo, Já... jestli jste všechno jako uhlazený. Vím, co myslíš. Hrozný alibismus. Tam, tam hrozně... Bez odpovědi vlastně. Máš tolik text a bez odpovědi. Mm -hmm. tam je... Tam... Přijď! Já se tě zeptám, já ti mám rád, mám rád tvoji tvorbu, ale tímhle chováním jako si u mě jako kredit Předjď nevylepšuje. Kámu. Fakt. Hop. Nebuď labuť. <laughs> Nebuď labuť. No. Ne, všechno, všechno dobré, akorát už mě trošku začíná štvá, že i ta komunikace je taková a jako, jako, jako by se chtěl jako vyhýbat uh, tenhle rok uh -huh. po vypuknutí, prostě a čeká jenom až to, až to přehrmi. Uh -huh. Což jako jenom podporuje tu teorii, že to fakt jako vokopíroval. Možný to je, no. Což jako těžko si myslel něco jiného, ale chtěl jsem mu dát tu možnost. Tam je totiž hrozně zajímavý, jako celá ta kouze, hrozně zajímavý zajímavý střed inspirace versus no, kopírování. Jako Máš portrét, viděl jsi nějaký portrét třeba, jak se někdo fotil s papouškem, tak vezmeš nějakého jiného papouška, nafotíš nějakou úplně jinou pózu, hmm. vezmeš úplně jiný objektiv, uděláš to úplně jinak, jinak to nasvítíš, OK. A tohle jako není ten typ. No já vím, ale já neříkám, co si o tom myslím. To by bylo asi na díl. Hmm. Ale... ale to necháme jako no, Martina, jestli vůbec jako jeho segra, to domluví. Já si myslím, že to je jeho Segra. Slyšel jsem, že to je jeho Segra. No nic, no nic, no nic. Takže. Takže, abych zkusil. Třeba vrátili. u tebe? No. Já cítím ten styl Petra, uh -huh. ale fotíš to jinak než on. Uh -huh. Víš, že to prostě není kopírka. Dík. Takhle jsem ti to pochopil. <laughs> Dík. <laughs> no, a vlastně za ten rok jako se mega posunul. Jo, to vděčím Děčím, děčím Peťanovi. To je. Tím Já... jsem ho chtěl pozdravit. Jako odvedl jste uh, mistr Joda hodně dobrou práci. Ano, rozhodně. <laughs> jako on, on, by byl jako klasicky petělenským způsobem skromný, jakože jsem to jako sám, ale on mě to naučil hrozně moc. Jak jsem říkal. A to je takový boost, že ti člověk jako řekne, hele. Co, da, za, přinutí tě přemýšlet? Přinu... Jo, jako jo, jo. neřekni ti, hele, udělej to takhle, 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 jako strojově, podle mě jako tě spíš přemýšlet mm -hmm. nad tím, a, abys ty jako na to přišel. Hlavně on je, on je, člověk, co se jako nebojí ti říct, že něco je jako blbě. Mm. Vík, že i, i, teďka jsem prostě fotil, fotil zakázku jako komplet sám pro mockup a on k tomu měl prostě postře nějaký, že furt, když tam jako není on, tak občas mám u věcí, které nejsem zvyklý fotit, jako problém najít správný úhel. Mm -hmm. Že je tam poměrově jako víc odpadů, než, když fotím něco jiného a hodně to mám u flatlayových fotek, uh -huh. kdy prostě ten styl jako mi nějak nesedí, neumím to úplně dobře fotit. Jemu se zase dobře nefotí lidi, Peťanovi, mě se fotí docela dobře. A takže každý to má jinak, ale, ale je důležitý mít nějakýho, nějakýho člověka nebo mentora, který ti dokáže říct, že něco je blběno. Uh -huh. a, a stylem, a... aby to prostě neuráželo. Ano, no a tak to už je na tobě, jak si to vezmeš jsou nějak Jo, jasný, kapel, jak ti, úplně kukot, jako prostě Tak seš píčus? No. Tak to asi jako nemůžeš říct jako... Ano, ano, pravdu. Konstruktivně. A vlastně, uh, jak mockup, tak uh, kluci, se kterými furt to táhnu, jako v tom gymu děláme socky, tak to jsou, to jsou všechno lidi, že jsem se jako rozhodl s nima to táhnout dlouho, v závislosti na tom, co je to za lidi. Že, mi, sedí osobnostně, že já jsem měl nabídky do různých jako marketingových agentur za slušný prachy, ale ty lidi tam prostě neseděli. To ani a, nemůžou, ale... tak ty se ti za, mě, za rok vymění. <laughs> to je pravda. <laughs> tam vlastně se kamarády nedělají. Jako... <laughs> to je pravda. Co budeš <laughs> <laughs> Takže tím že, tím, že Pěťan mi jako fakt sedí jak člověk a, jako člověk a tím, že jsme tady spolu v Praze, Jury ho za nevidím, tak uh, myslím, že jsme se jako našli akorát, že si, mm -hmm. že si jako vyhovujeme. Já se z něj teda dělám srandu, že je malý, ale on mi to odpustí. Teď jsem ho jako chválil, že. No jasně, je to, je to vyvážený. Ano. On se s tebe taky už dělá píčky. takže... furt, pořád. No ale tím jsem chtěl říct, že je to jako hodně jeho zásluha. No. Já, já, jsem neusnul na ale učí mě to on. Takže Petře, Dury, zdravíme vás do tepla, do uh, gaučíku, co doma máte. Užili jste si, doufám, tento díl s vaším uh, padavanem. <laughs> A my už budeme pomalinku končit a zase si dáme někdy uh, díl číslo dva. Repete. Až budeš uh, Peter McKinnon. Až <laughs> budeš vlastní batoh, myslíš? Uh, je, je dost je jako i za tyhle věci občas. Fakt? Hmm. Jako, že jako, nám, slyšel no? jsem i hejt, který mi přišel Při. úplně nepodstatný a jako, no a co, tak jako vymyslel baťoch, protože jako já, ty vole, baťoch. Blbá věc, ale jak dlouho trvalo se na nějaký baťo, co ti vyhovovali? To je, sorry, peak design, jako větší hovadinu a zhovadilo jsem nikdy neviděl. To je taková pičovina. Měl jsi to? Ne. No, já taky ne. A ne proto, že to je drahý. Ale i proto. Uh -huh. <laughs> jako, víš, cena, poměr, výkon. Super jsou ty plejty, peak design. Uh -huh. pak, ne, jsem, ne, ne. pak jsem zjistil, že tyhle plejty jsou lepší. Uh -huh. A mám jich všude. Na všem. Všechno, co můžeš dát takhle k sobě, mám prostě na tom z to pěti kilo jedno. No jasně. Ne, dva a půl, co jako pick design. Ale sehnat jako byl by baťoch. Což jako mega cením, že on právě z toho vycházel z ty praktičnosti. Uh -huh. Co on potřebuje, co ano. on hledá. Super. A jinak jako najít baťoch, co nevypadá jako fotobaťoch, aby z to, to nepoznal. Jasně, to je docela bohříšek, no. Co má teda McKinnon jako na hovnosu presety? Že no. nedělá je dobře. Tak. Mm -mm. Takže... Buď je nedělá dobře, nebo já jsem fakt takový toj, a já ne, nemůžu, ne, nedokážu jako použít, což je to druhý, ale uh, díky němu, že jsem si koupil jeho presety, mm -hmm. jsem si uvědomil, že to byla nejhorší investice. Mm -hmm. Možná nejlepší, protože tím pádem jsem nehledal další presety, protože vím, že to je pičovina a já si to udělám líp. Ano. Tako, to je největší, já nevím, ty jsi kupoval presety, používal si presety? Ano. Nebo a používáš je i dneska nebo ne. máš vlastně už to udělané? Vlastně. Jako... Na co já jsem vždycky používal, nebo nejdřív jsem presetu já si používal podíval, jako normální. Já se podívám na nastavení toho presetu. A, jo, jasně. No. A jak no. se podíval, jo, počkej, aha, a co to udělal? Jo, takhle. Víš, mm -hmm. že, když to není na nule, je to mm -hmm. někde, tak jako a proč to tam dál? Víš, já hledáš to. Takže jako spíš mi to otevřelo víc věcí, že vidíš vlastně, že tu SKR můžeš tak udělat mm -hmm. i s modrou, červenou mm -hmm. a zelenou. A on to dělá no. vždycky stejně, takže ono to je jedno. Mm. Uh, Tam jedno. Podle mě, já jsem nejdřív ty presety použil jako normální běžný cvakát, nebo jak se, jak se jim říká? Cvakáč. Cvakálek. Cvakálek. Jako cvakálek. A nerozuměl jsem tomu, jak jsem tomu začal rozumět, tak já jsem si koupil i ty nový, co on má. A vzal jsem tři, které se mi barevně líbily, a z nich jsem se vytvořil svoje. Mm -hmm. Jo, že tak jako projedeš že si, jo, tohle, tohle je jako docela fajn, a z toho jsem si prostě na nějakých 30 fotkách, abych měl dostatečnou jako základu toho, na co mi to bude nebo je fungovat, jsem si vytvořil něco svého. jako svýho. Mm -hmm. Různě jsem to ponastavoval, že je to taková, taková jako základna, no, který se odpíchneš. Protože myslím si, že i pro mě je často těžký jako trošku vystoupit z toho, co mám zažitý. Víš, že Víš, že pokud tomu dáš texturu tolik, tak to vypadá dobře. Mm -hmm. Trošku jako tam přidáš tomu. Tu to a klerety. že holkám clarity dolů. A, no. <laughs> a já tam trošku dávám ty žluté barvy, jakože ty teplejší. Žlutou barvu nenávidím to stahu, ale teplejší tóny mm -hmm. tomu dávám, protože se mi to líbí. A potom třeba jako hrozně fotek vypadá dost podobně. A tohle je jeden ze způsobů, kterým se tomu snažím trošku jako jo. vyhnout, že uvidí, že to jde třeba i trochu jinak a řekne si, jo, to smrt se mi docela líbí, zkusím si s tím ještě trochu pohrát a, a máš jako víc, víc alternativ. No. Jo, to dává smysl, to dává smysl. Minimálně jako jenom. Tě to zase přinutí nějak přemýšlet a jo. hledat zase nějaký jiný způsoby. A to je vždycky nejlepší. A to je nejlepší. Vystupovat z ty komfortní zóny. A ty pokud si to dokoukal sem, tak si kuro vystoupil z komfortní zóny. <laughs> že? že? Ano. Tak pane, děkuji moc, že jsi dorazil, že jsi počkal, než jsem se vykecal s Petrem. Já jsem taky se kecal s Petrem. <laughs> a my si zase uvidíme v mockupu. Určitě. Yes, sir. Díky. A čau. Čau. A pokud se líbilo, koment, like, odběr, znáš to. Po čau. <laughs> tak pecka, pane. Tak máme odmakáno. Já ja bych taky rád řekl, že odmakáno, ale vím, co dneska čeká.